Společně s námi ve studiu už teď je šampion Tipsport Extraligy z roku 2016 právě v dresu Bílých tygrů z Liberce, Jan Vítisk. Honzo, pěkný podvečer. Dobrý večer. Ahoj Honzo, vítám tě tady. Ahoj. Jak zatím vidíte průběh zápasu a to, že Liberec ztrácí? Tak zatím Třinec dal dva góly z přesilovek a to se o nich ví, že oni ty přesilovky mají neskutečné a zatím je to 2-1 pro Třinec, ale já si myslím, že Liberec se bude snažit dát gól a já myslím, že to bude ještě vyrovnají a pak se uvidí. Jste tady společně s Petrem Tonem, vy jste se potkali v jeho první spartianské sezóně 2003-2004. Ve Spartě máte ještě nějaké ty vzpomínky, hlavně na semifinále se Slávy? To ještě Honza byl takový ucho, neměl ještě takovýhle, nebyl takový, možná už byl motorkář, ale já to o něm nevěděl. Takový, neměl takovýhle krásný upravený plnovous, který jsme letos viděli krásný reportáži na U2 TV Sport, takže jsem se kochal a bavil jsem se u toho. Tak samozřejmě Honza byl mladý, já za to vzpomínám rád, ale radši jsem ho měl na své straně než proti hráči. No tak jak říká to nějak, ještě jsem byl takový ucho, mě bylo 22, takže jsem byl trošku, jsem přišel z Ostravy do hlavního města, tak jsem byl takový vyhukaný, ale já si myslím, že tam jsem zapadnul a hlavně ti starší se mě ujali a já na to angažmá vzpomínám dobře. Sice jsme vypadli ze Slavii, ale byla to pro mě velká zkušenost. Pak přišly osudové angažma. Jednak to byl Třinec, jednak Liberec. Musím se zeptat, když asi tušíme všichni odpověď, kde je srdce? Tak já jsem byl spokojený 5 let v Třinci a člověk vždycky jde tam, kde o něho mají zájem a v Třinci už potom ten zájem nebyl a Liberec mi nabídnul, že můžu jít k ním a já jsem rád za to a byl jsem tady skoro 7 let, takže vyhrál jsem tady titul, mám tady hodně kamarádů a říkám, je to můj druhý domov. Někde jsem dočetl, že pokud by nepřišla nabídka Vítkovic, že to mohlo klidně dopadnout tak, že byste tady byl natrvalo. Prostě Liberečák se vším všude. Ano, tak byl jsem tady skoro 7 let a rodina si na to zvykla. Já jsem prostě se rozhodoval, jestli jít ještě za nějakou výzvou a pak přišla nabídka z Vítkovic a taková, která se neodmítá hlavně po hokejové stránce a bylo to těžké pro mě i pro rodinu, ale nelituju to. Samozřejmě my nemůžeme teďka vědět ještě, jak dlouho ti bude držet zdraví, věřím, že hodně dlouho. Zároveň cítíš třeba na sobě, že by se ten kruh uzavřel, že jsi začal ve Vítkovicích, prošel jsi si tady ty parádní štace, kde jsi byl třeba spokojený a zakončil jsi zase doma. Tak já jsem podepsal teďka na 2 roky ještě ve Vítkovicích a doufám, že budu pořád platný a že ty 2 roky vydržím a nebudu zraněný, ale říkám, to je všechno o zdraví a o té chuti a zatím chuť mám, takže se mi končit nechce ještě. O zdraví je určitě také to, že jste odehrál přes 1000 zápasů v extralize. Je na to nějaký speciální návyk? Tak návyk, nevím, no je to o tom, že mě se ty těžké zranění vyhýbaly. Já jsem sice měl jednou těžší zlomenou nohu, ale ta kost vždycky sroste většinou dobře a nebylo tam žádné urvané koleno, rameno, třísla špatné, takže říkám, mně se to vyhýbalo, doufám, že do konce kariéry se mi to vyhýbat bude a tak jsem odehrál vždycky většinu sezónu. Plno lidí možná neví, když seš Honzo nejvíc zblokující asi hráč soutěži. Nemáš třeba na výzbroji nějaký speciální úpravy ve výstroji, aby ti to třeba méně bolelo, protože samozřejmě vidíme, že my jako dospělí hráči hrajeme už bez tým mřížky. Samozřejmě jedna z toho je umět parat do těch střel, ale i tak je to hrozně bolestivý a vidíš, když to dostaneš do nějaký tvrdší části, no tak najednou by člověk nemohl dosáhnout toho čísla těch 1000 a vynechával by zápasy. Tak výstroj mám stejnou jako každý. Jako já jsem zkoušel ještě si dát na brusle ty blokátory, ale mě to nějak vadilo. No, tak moc dobrý bruslař, excelentní nejsem, jak byl to nějak a tak jsem si to dal na nohy, tak to bylo ještě horší, takže nemám nic, jakoby říkám, je to o tom, jak říkáš, teda, buď tě to trefí někde, kde to není chráněné, a nebo to schytáš tam, kde jsou chrániče, tak mně se to zatím povedlo vždycky do těch chráničů.
Máme zhruba půl minutku. Vy jste i koketoval s gymnastikou. Jak to bylo? No, tak... Já to nedovedu moc představit. No, to už nikdo. No, jakoby... Ono to... Můj otec byl gymnasta a já jsem tím začal a pro mě to byla perfektní průprava. Takže já jsem... Na to mám jenom dobré vzpomínky, ale pak už... Ta muskulatura byla trošku o něčem jiném, takže jsem musel skončit. Tak nám je to jasný, jo, do padání těch střel, jo, teď jsem se to konečně dozvěděl.